Čus, já jsem Švrejka a já tady dneska hraju jako malý Jack. Ale ne, vítejte lidi dalšího pokračování z Minecraftu. Co se sakra stalo? Jack se změnil na tu ženskou, která navrhuje ty obleky. Dobrý, no tak to jsem třeba nečekal. Vítejte lidi dalšího pokračování z Minecraftu z úžasňákových, protože ne, že ne, ale ta hra mě extrémně bavila a tak tady máme dneska další pokračování. A já jsem strašně moc zvědavý, co dneska v podstatě tady v tým pokračování jako všechno budeme dělat, protože ne, že ne, jsem tak nějak zvědavý, co nám všechno ta mapa nabídne. Ale nebudem to vůbec nějak zdržovat, samozřejmě nastoupíme takhle do auta a nějak teda samozřejmě dojedeme teda na nějaký to určitý místo, kam teda máme samozřejmě dojet. No a pokud se vám bude tato videjko líbit, budu samozřejmě moc rád, když hodíte like, mrkněte se ještě tak na můj mrz, co máte v popisku videjka, anebo se když tak můžete mrknout i na můj Instagram a hodit mi tam follow. Nicméně zatím mě to vede teda nějak jakoby úplně totálně do středu města. Já teda tam jen budu se nějak teda jako dojet a uvidíme, kam se jako celkově dostaneme. Když já dokonce si můžu dát i boost, ty kráso, to je hodně ústý. To jsem třeba vůbec jako nečekal, že nějaký boost jako vůbec rádě bude, ale jedu furt neustále strašně rychle, jo. Ok, hele, asi vrátě pojedeme teda doprava, protože teďko je to teda tím směrem, takže už jsme tam asi nejspíš měli pomalu bejt. Haha, už jsme tady, kámo, už jsem tady, let's go, já tady teda vyskočím. A nevím, začal čekat to teda potom teda taky vyzkoušíme, nevím, jestli mám jako má na to klasický pravým tlačítkem kliknout. No a evidentně asi jo. A co se tu teda děje? Evidentně... Doháje. Počkej, proč nemůžu mít teďku teda toho JJka? Jako nevím, proč tady nemůžu mít teda toho JJka, musí mít teda pana úžasňáka, je to možná asi kvůli tomu, že máme právě tady asi vyčistit celou tu ulici od těch aut, ale tak hold, co se dá jako s tím letím jako asi udělat? Oh, hustý, počkej, tak já to teda odhodím vždycky úplně takhle do háje, jo? Jak se to bylo zničený, ne ty kráso, dobrý, ale šup, další auto, nice. Další auto, hele, šup, takhle to prostě tě musíme teda kompletně celý odházet, aby tady prostě lidi mohli normálně prostě projíždět. I když je trošičku jako divný to, že v podstatě neměli bychom jako ničit auta, jo, od ostatních lidí přece jenom, jo. Ale jo, ta hra to prostě vyžaduje, tak tady prostě budeme ničit i auta. Hele, už máme skoro jakoby dvě ulice kompletně vyčištěný, dobré. Ještě nám teda dvě stále teda jako zbývají, ale tak ono to bude během chviličky, viď. Ale stejně hustý, jak jako ta animace v podstatě jako je úplně totálně napojená na nějaký ty objekty, které se tady v podstatě takhle nacházejí, co mi strašně tě jako líbí. Hele, poslední dvě auta, nebo poslední teďko už jako auto, co tady máme. A máme to, tohle to máme za sebou, krása. A co se bude schválně teďko dít dál? Mission complete, ano. A co máme dělat teď? Mám si doma na Ferrari se vzít teda auto, mi chceš říct, jo, kde mám auto? Je, yeah. Ok, tady máme auto a... počkej, co se sakra furt děje? Dobré, už konečně mám teda zase auto. A normálně teďko hodíme se zase boost a dojedeme teda zase na nějakou tu další misi, kterou tady po mně teda samozřejmě budou chtít. Já si ale myslím, že na 200% teďko teda budeme si asi přepínat mezi těma, mezi tím, za koho budeme hrát. Jo, třeba teďko budeme hrát zase za Elastičku. Já tady mám vlastně spíš vylézt, co? Nemám já náhodou vylézt tady nahoru? Protože mi přijde, že to je asi teď jediná možnost, kam teda můžeme jít, protože, no tady tudy nahoru, já teď nevím. Protože všimněte si toho. Já jako vůbec totálně nevím, jako kam jinam bychom teda právě měli jít, jo. Furt mi to teďko neustále se ukazuje, že jako tady doprava. Mám jako jít tady jako dovnitř někam? Počkej, no ne? Tady něco, že je, tak já nevím. Tak já schválně půjdu tady dovnitř, jo. Jestli se jich spadnul to auto, kurňa. A nebo mám opravdu jít asi nejspíš nahoru, ale jako bohužel já teda vůbec totálně nevím, jako, že by mi třeba dali nějakou radu, něco, tady máme dokonce i banku, jo, ale nikdo mi tady o ničem nic neříká, jo? Je to taky trošku divný, jo. Pomalu jistě jsem se teda nakonec vydal tady teda po tom žebříku, po těch žebříkách, protože ono jich tady hromada. A já doufám, že to je teda správná cesta, protože já jsem dokonce viděl ve vzduchu, že tady normálně letěla nějaká helikoptéra, takže, dobře, tady se mi už nějak ani tyjo, ne to. Hele, co to tady je? Počkej, to je nějaký bonus? Wait, já teď nevím, jak to mám teda jako obskočit, ale nějak bych se tam teda rád jako dostal, že jo? Já tam já se prostě nedostanu, tak já nevím, tak si mám teda změnit na Elastičku a pomocí vlastně tady tohohle jeho greplu, že bych se prostě dostal nějak teda jako tady takhle nahoru. Ha, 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 schválně? Mám tady nějakou...
To je collectible? Aha, no tak dobrý, no, tak nic, no, já jsem si myslel, že to k něčemu teda bude, no bohužel, já fakt jsem si rádně myslel, že tady něco můžeme udělat, a bohužel teda evidentně asi nic, tak já nevím. Dobrý lidi, tak já se teda přiznám, že já jsem se teda nakonec teda kouknul, kam teda bych měl asi nejspíš momentálně teďko jako dojít. A oni mi dávali rady, nebo to bylo video, kde dávali rady, že teda máme dojít na nějaký stadion, kde vlastně má Dash mít takový ty jeho závody, což já teda doufám, že ten stadion by měl být teda, ano, je tady, ale já teda nevím, proč se mi to teda na tom kompasu teda právě jako neukazovalo, protože mi to ukazuje furt, že mám jít někam úplně kompletně jinam, jo, takže je to takový trošku jako divný, no, ale nicméně, jsme teda konečně tady a zajdeme teda sem na ty Dashovy závody, jdem na to, skvěle, jsem fakt zdravý, ježišmarja, on fakt bude závodit, no možná já budu závodit, ty lidi jak tady fandějí, ježišmarja, ok, tak jdem na to, počkej, a complete 4 laps of the track. Aje. OK, takže mám to i přeskakovat? Jako vážně? Počkej, tak pojď, rychlost. Dobrý, ještě rychlost, skvělý. Ha, první kolo bych teoreticky asi jako měl mít za sebou. Nebo já nevím, jak je to jako počítaný. Toto je teda další asi nejspíš teda něco. Ježišma, musí to být tak otravný. Bože můj, jako takhle to přeskakování. To je fakt dost na pěst, hele, nemáme ani dokonce staminu, hele, už ji mám zase znova, tak dobrý. Tak já nevím, jestli toto bylo první kolo. Druhé kolo, ok, dobře, tak teprve teďko máme druhý ze čtyř. Tak teda se přiznám, že nevím, jestli to teda jako stihnu do toho času, ale asi jo. Teď si moc nejsem jistý tím, kolikátý vlastně mám reálně kolo, počkej, teď se mi to vlastně ukáže. A teď už budu mít konečně finálový kolo, takže už doufám, že už to teda krásně teda jako oběhnu. A dobrý, teď to stíhám, ještě mám minutu a půl, takže hele, bez problému. Tak už to tam hezky doběhni a máme to za sebou, finish, let's go, dali jsme to krásně. No a co se vlastně bude teď dít, nebude tady vlastně ten podkopávač? Nějak si tak jako říkám, že by se teď možná za chviličku asi měl možná objevit, když vlastně jsme měli právě ten úkol s tím Dashem, že jo. Já už to chápu, totiž já jsem měl dojít momentálně tady do té lokace a tady by se měl nacházet podkopávač, který v podstatě tady na nás čeká. A my s ním bychom měli právě začít úplně nějakou kompletní misi, takže jo, mám tady menší bug, halo, tohle je trošku jakový napěst, ne? Hele, jakože přiznám se, je to taky trošku divný, že tady fakt ten podkopávač se jako nenachází, tak já to udělám jednoduše, já do příštího dílu bych teda to znova nějak zapl a vlastně nějak bychom teda se snažili tam jako asi spíš najít znova toho podkopávače, ale dneska, aby jsme teda jako právě neměli jako jenom takhle dvě nějaký jako side mise, tak ještě dneska teda projdeme celý město, jestli náhodou se tady nenacházejí ještě nějaký další side mise, který bychom si právě mohli zahrát třeba za nějaký jako jiný lidi, který v podstatě jsme tady jako samozřejmě měli, jo, tak jako doufám, že by to bylo celkem fajn. Hele, co tady máme zrovna? Tady máme zrovna jako nějaký další jako side mission, takže pojďme se na první osobu, tak. A co to schválně tentokrát teda jako bude? To jsou ty lidi, kteří jsou zmatený právě od toho mozkožrouta nebo nějakého toho týpka, ne, já už to vůbec nepamatuju, by the way, doposavec jsem se teda jako na film ještě teda jako nepodíval, ale musíme teda zabít 27 enemáků, ježišmarja, 27, tak jste se zbláznili, dobře, tak jdeme na ně, jo. Dal jsem rovnou do nějakého hezký ultimátku, ale oni jsou teda docela jako silný, to teda jako bez gace čumím, hodně po nich, nice, ještě, jale, dobrý. To jsem je dostal, takže lidi jsou teďku nějaký zachránění a teďku jdeme teda samozřejmě po nějakých dalších, který budou asi spíš tímhle tím směrem. Ale jo, tamhle už máme zase nějaký další dva lidi, takže já hezky si vytáhnu auto a bum, hezky do vás. Počkej, ještě musím jednou, tak dáme ground smash. Co vy na to, dáme ground smash, let's go, jedna je hotová a ještě ty, vy jste fakt jako úplně totálně, úplně mimo. Vy jste úplně totálně vymitý mozky. Tak, už nejseš, dobrý je to. Stále 21 enemáků mi teda zbývá, jo. Nějak to teda jako samozřejmě ještě zvládnem, ale hele, šup, bum a bum. Dobrý, vytáhneme teda další auto a hodíme to po nich. Krása, je to zničený, nebo je to zničený, oni jsou zničený. Teď mi jenom řekni, kde jsou samozřejmě nějaký ty další enemáci, protože máme jich teda samozřejmě ještě sehnat 18, ale já nevím, jak se mám dostat třeba někam nahoru, protože oni budou podle mě někde nahoře, ale jak se tam dostat, to nevím. Nebo nebudou náhodou tady třeba za rohem? Ne,
Tady není teda vůbec nikdo, ale tak asi se mám dostat tam tu ježdím řebříkem nahoru. Tak jdem teda nahoru, no, jak to tady teda samozřejmě najdem, já v to teda aspoň trošku jako doufám, že tady nějaký ty lidi najdu, ale fakt že jo. Tak, dobrý den, tak pojď sem, pane, počkej, já ti dám ground slam. Pěkně, tak ještě hodíme po tobě auto, ne, nehodím. Dáme ti ultimátku, nazdar, ta ti samozřejmě dodělá, nazdar, takže 17 lidí ještě jo, ty krása, to je hodně, ty jo. To se mi chváří vycítit teprve jenom 10, počkej, vytáhni auto na ně, hop, hop, pěkně, ještě jedno auto by se možná hodilo. Ale já nemám staminu, bože. Vytáhni si auto, je to dobrý, tak a hoď to po nich. Easy peasy, dobrý. Tak až tady mám teda jednu zmagořilou, která teda samozřejmě nějak teď teda jako drží tohle týpka prostě na úzdě, jo, aby prostě nikam neutekl. Tak ho tady prostě držela, ale já ji teďko dostanu. Šup. Mám jí, konečně. Když má další lidi, ještě 14 vás tady bude, bože můj. Jako ta ultimátka je docela silná, ale ve finále je silná úplně totálně stejně jako kdybych hodil po nich auto, což mi přijde takový trošku jako divný. Přece jenom ultimátka by měla dávat jako asi nejvíc damage ze všeho, ale bohužel to tak není. No tak pojďte, hele, šup, autíčko, nazdárek a ještě jednou auto dáme, jo. Počkej, pravý tlačítko, šup a bum. Super, to bychom měli taky hotový. Ještě 9 nepřátel. Lidi, nějak ty lidi tady musíme najít, aby jsme je teda samozřejmě porazili. Vyskuč si nahoru. Tam jsou, hele, takže další 4 jsou tím teda směrem. Tak a bum. Tak, první máme vyřešený. Tak a dejme teďko auto a bum. Skvělý. Ještě 6. No, to je ještě furt dost. Ale my můžeme jít furt stále ještě teda nahoru. To mi teda překvapuje, jak je tahle ta budova celkem velká. Hele, jo, tady jsou nějaký 3 animáci, tak pojďte si hezky všichni proti mně. Tak dáme ultimátku, ať jste všichni najednou. Hele, whoop. A bum. Krása. A teďko vytáhneme auto a hodíme to po vás. Ne! Já se spadl. Poslední 3 enemáky už musíme jenom dostat. Ty budou prolíme úplně totálně nahoře, co to jako vůbec celkově jde. Takže my tam nějak teda samozřejmě můžeme vylézt a nějak to prozkoumat. Jako věřím tomu, že je dáme jako úplně normálně. Tak co? Ještě vejš? Ježíš Maria, jak je to daleko? Už jsme tady, dobrý den. Hele, takže my musíme teda dostat jenom 2, jo. Tak to je docela fajn. To nebude zase tak těžký, že jo? Tak. A teď mi jde ještě auto a auto po nich. Easy. Máme to a jo, počkej, všichni jsou zachráněni nebo ne? No vypadá to, že asi jo, ne. Nebo mám se dostat ještě tamhle nahoru? To mi neříkej, že ještě tamhle nahoře je někdo, koho mám teda zachránit, no evidentně asi jo. Tak já si jako se skočím dolů, protože díky bohu není tady žádný fall damage, protože kdyby tady byl, tak by byl pěkně naštvaný. Ještě já musím vylézt až nahoru, to si děláte ze mě legraci, ne? Jaj, no dobré. A jestli mi teďko potom řeknete, že lezu blbě, což zatím nevypadá, doufám, tak budu docela dost naštvaný. Tak jsem tady konečně nahoře, no jasně, tady ještě jeden poslední finálový bosík, ty kráso, jdi mu. Pořádně, dobré, ještě potřebuji auto vytáhnout a hodit to po něm. Nice, máme to hotový, konečně jsme porazili ty týpky od toho screensavera, a, nebo screenslera, pardon, já jsem teďko zapomněl jeho jméno. A dokonce tady ještě nějaká další ještě vedlejší, myslíte, že byste teoreticky mohli kouknout ještě na tohleto. Já si myslím, že celkově po té mapě bude spoustu různých jako vedlejších misí, jo, ale pojďme se mrknout skvěle ještě teda na tohleto, když je to takhle přímo jako rovnou vedle. A ano, tady jsou taky nějaký lidi od toho screenslera. Takže měli bychom je asi nejspíš porazit. Počkej, oni jsou jenom 4, no tak to je dobrý, to zase je tak hrozný. Tak počkej, já to udělám jednoduše. Já teda půjdu ke všem, aby šli rovnou všichni proti mně a rovnou teda upoužijem na tu ultimátku. Nazdar. A rovnou vytáhni samozřejmě ještě teda to auto po nich. A je to. To bylo to nejjednodušší, co mohlo být, bez legrace. Hele, ještě to teda nějak zkontrolujeme, jestli náhodou se třeba ta hra nějak nerozmyslela a třeba neřekla, že hele, jo, tak už bychom tady mohli nějaký to podkopávače třeba dát, bejdvejce tohleto sakra. Dobře, tady to nějaký zničený. No, pojďme se mrknout na toho podkopávače, jestli se nám tam teda spavnul nebo ne, protože mi to celkem jako vytáčí, že jako momentálně nemůžeme pokračovat prostě v hlavním příběhu, když v podstatě, jako, já jsem s tím nic neudělal, jo. Ta hra sama o sobě, už tam to mělo být, ale nejde to tam. OK, co je, by the way, tady to je zase nějaká vedlejší mise? Počkej, tak pojďme udělat ještě vedlejší misi, aby se neřeklo, když už jsem ji teda našel. Co to bude, mám zase, půjdem někam nahoru. Počkej, to mám zachránit nějaký lidi tady z tohohle vozejku? Ježivo, jsou zase pod jeho nadvládou, ne? Skvělý, já jsem za elastičku, aha! OK, můžete mi vysvětlit, jo, já tam fakt můžu se takhle přitáhnout?
Cool. Ok, já se takhle povytáhnu nahoru, takže jednoduše se budeme takhle vytahovat nahoru, teda pokud to bude, dělej, vytáhni se, tak, tak super, tak a hop. A vytáhni se ještě vejš, děkuju. Ty krásohle, vytahuju se co nejvíc to jde. Ale, a teď to můžeš pustit, dobrý, ha, tak jsme tady, dobrý den, a jsou zachráněný? Vypadá to, že asi jo, tak cool, parádička. Dobrý, stále teda jedeme teda směr, prostě podkopávač. Já jsem strašně moc zvědavej, ty krásy, jestli to tam bude, protože jestli to tam bude, tak budu nadšenej. Tak co, máme tady podkopávače? Nemáme tady podkopávače. Takže já fakt jako nevím, co s tím mám ráně dělat. Tady v té lokaci se má nacházet a proto i ten kompas vede právě přesně sem. Tady se má nacházet. Nevím, v čem je problém. Dobré lidi, pokud se vám videjko líbilo, hoďte like, dnešní díl bude možná nějaký kratší, ale v příštím díle bych se teda chtěl právě podívat na toho podkopávače. Doufám, že se mi to podaří nějak jako rozběhnout, nějak jako by to spravit. Protože jestli ne, tak nevím, jako jak budeme pokračovat. Pokud závěrejko líbilo, hoďte like a uvidíme se zatím někdy příště. Zatím, čus.